Dámy a pánové, ano, je to neuvěřitelné, ale jsme se tady sešli dneska v hojném počtu 5 lidí, abychom vás přivítali u spuštění největšího projektu, který jsme kdy udělali, a to je ARK Augas Series. Já jsem ten bez ruky, je tady ještě Matias hraje, Zár! Maton, Dominátor. Guten Tag, Frau Lerin. To jsme my. Když jsme se tady takhle sešli a udělali ten úvod, tak nám to trvalo den a asi 5 hodin k tomu. To je pravda. Máme krásnou... Proč vy otevřela kalkulačka? Prostě nejhorší. Proč? Proč máš horší? Prostě nová série ARK Augas Series, budeme tady mít spoustu projektů. V podstatě je to něco jako ARK Monarchy, co má rasklach s těma ostatníma kokotama. Víte, bylo, nic se natáčejte, vole. Naskočil internet. Já tě zabiju! Teď jsme mají ještě Carlos, ale protože my už nemáme nervy na to, aby k nám tady došel do tohoto úvodu, tak ho tady akorát formálně přivítáme mezi námi. Ano, dobrý den, pane Carlos. Ahoj, Carlososi. Výborně, takže teď jsme oficiálně spustili ARK Augas Series. Borcovi teďka ještě jedna hodila elektřina, hod má smůlu, břemě to už nemáme. To je a teď všichni můžeme jít do prdele. Dobře, jdeme do prdele. Dámy a pánové, já vás vítám oficiálně u nové série, jak šlo vidět i v této ukázce, která byla právě teďka všechno. Tak, tím pádem vás vítám u nové série, a to je ARK Augas Series. A dnes jsem tu sám s Martinem. A Carlososem. Nazar. A my jsme se rozhodli, že si budeme jako tak nějak teďka momentálně chvíli pomáhat. A že prostě budeme takhle hrát spolu. A já vidím asi bezručovou bejsku mentální chvíli. Každopádně teďka... Bejšku? Jo. Nevěděl. Každopádně teďka vám tady dám prosíček k toho, protože tohle je můj teprve druhý začátek, který mám. Já už mám docela i vysoký level. Je to můj druhý začátek z toho důvodu, že teďka právě uvidíte v prostřížku, co se stalo. Já. A ty mu dávají za 71 nebo on tobě? On mě! Do prdele! Asi 5 párů. To mě dal šaman! Wow, jsou stakli! Dělej! Stej, postavu! Dělej, pičo! No, já jsem jim dal nejistý. Do prdele už, běž! Wow. Až přijdu. Dámy a pánové, takže jak můžete vidět, tohle se teda stalo a já už si nechci mít nic víc společného s tamtou lokací, takže proto začínáme tady u zeleného obelisku. A reálně ten chudák, ten Morel, jako toho buzní ruka, protože ten je reálně tady zazděné, vole. On už má Moreláka? Jo, ale nějaké malé level, jako 50 nebo něco. Nemá být 50 Morela na 9 hitů boomerangem? Nevím, nezajímá mě to teď. Můžu si vyrobit šipy a na luk potřebuju vlákno. Je to tam, usnoume Morelák a já se jdu zabít, jelikož stejně za chvilku umřu na vodu a na vedro. A ještě k tomu mě teďka začal úpal, tak já se jdu zabít a pak se vám znovu ozvu. Tak vy prosím vás počkejte, já se jenom zabiju. Kolikátka level? 40, hele, já neříkám nic, já si absolutně vůbec stěžovat na to nebudu. Hele lidi, tady ten Moralatop, z kterého právě teďka ochačujem, není žádný jako dobrý level. Ale na přesun k Máťovi se to úplně v pohodě hodí.
Jo! Spí! Do. Můj para! Chci se zeptat, funguje na moreláky... Bola? Na... To je jako trojk. To je moc velký zvíře. Je to... No ale máš paru. Mám parasaura, beru to pozitivně. Děkuji, to byla 90, aha. Ku? No. Ahoj! Čus? Zdár. Já si tady vyrábím sedlo na moreláka, ta moreláka, co to melu do prdele. Kaže? Parasaura. Ano. Trajkuky, nemůžeš vlastně, co? Počkej, já to zkusím povýšit na toho. Ahoj, jo, paro. Ty... Plusku, když si mě... Jo, máš admina, můžeš mu dát to. Plusku, ty mě do kmene. Jseš tady, kde jsi byl, nebo? Já mám se klidu paru, dobrý. Běžím za tebou. Oddělávám si ho z trackingu. Tak a pojď, dej mě pozvánku do tribu. Aspoň do začátku, pochop. Já to nemůžu. Jinak bezručí, dominátore a maty, jestli se na tady co to koukáte, tak vám, tak vás chci jenom ujistit, že to bude takhle na začátek, že si budeme pomáhat. Jo, to je pravda. Odstraníme stripky. Jo, potom se odstraní. Ano, to je jenom na začátek. Každé z nás má totiž svoje způsoby, kam se chce odstěhovat. Já už mám tady, hele, já mám vlastně tady u sebe místo, kde chci bydlet, že? Ale já zatím půjdu za váma a pak se tam dopravím z Limantry třeba. Kluci, poserte mě, prosím. Tady. To je v pohodě, Maty. Matla si, že tam nevládí do moreláka. Víte, co se stalo? Mě to zabilo, když jsem byl opený, a víte, co se to stalo s mýma věcma? Zmizeli. Zespawnuli jsme. Ano. To je super. Matla... Já sehnávám kůži. Bude piče, už jsem se lehlo. Udělám si úvod. Natěžím si věci a potom se k vám nejspíš přidám. Okay. Proč nechceš tady být co dobu? Tak jo, ale museli byste být ticha, aby jsem se mohl udělat ten úvod. No, my budeme jsme byli, že jo, na svůj úvod. Dobře. Dobře, dobře, dobře. OBS studio. Zblky Raptor, nečekaně. Taková klasika. Já jsem zemřel. To už nemůžeš brát ani pomalu jako urážku. Přesně tak, ty vole. Víte, co je nejhorší na serverech? No. Že tam, že když seš offline, tak tě nemůže, tak tě všechno může zabít. Já bych navrhnul, že to, jestli by semka nedal bezruč, ochrana proti offline útokům. Jo, no. To není úplně špatný nápad. A to funguje jak, jakoby? To se nastaví to, normálně. To je, ale to je proti raidění, to je proti raidění, ne? No, a taky se mi zdá. Taky se mi zdá, že to je proti raidění, právě. To není jenom proti raidění. Mně se ty vole, tak akorát to je nejvíc na hovno to, do. Že když se semka, jakože dostaneš zpátky, tak tě to, co u tebe bylo, hnedka zabilo. No nic, takže já si jdu dát úvod. Ty všichni držíme huby, jo? Ano. Parasaure, jak seš na tom? Jako trošičku píská si v učích, uších, ale dobré. Tak počkej, jdu na to, kámo, úplně jdu na to. Takže čau lidi, vítám vás u nového videa z našeho nového serveru jménem Auga Series a je to ze hry Ark Survival Evolve z mapy Scorched a ty vole, já... to je největší můj problém, kámo, nevím co říct. Jo, to je můj taky problém, no. No neboj se, to je můj. Kámo, já nevím. No tak mám úvod, no. Já nevím, udělám asi sestřih s tou, jak si jdu pro věci, kámo. Jsi měl ještě říct a užít zase video, nebo se takový, ne? Dejte odběr, vy svý. Jeden raptor tady na... Dobře, jeden raptor tady na mě vyletěl před chvilkou. Na mě u té řeky vyletěly dva.
Ne. Takhle, udělám to asi... Kde jste? Otázka. Chci souřadit. Já jsem na... tom, na... ty trojce. No mě zabil kapros. Vidíš Titana. Pak bude, že se musím dostat k sobě domů, kámo, to bude sranda, ty vole. A dostaneš se nějak za mnou? Jo. Už se k tobě jdu dostat. Ten Titano mě štve. Tak hold nebudu jít co dlouho hnedka. A jde, kam je zmizel ten můj? On umřel? Kamo, kde zabil toho Tarbíka? Měl žrádlo. Kde je? Přestávám natáčet, vole, jebu na to, přestávám natáčet. Čož bude nějaký normální schopný začátek, takže začnu natáčet, ty vole. Odlákej ho. Ne, kam proč vlastně někam? Kamo, já udělám prostě jenom úvod, čau, vy tam vás uvědá, užijte si video, kamo, protože já jsem zatím ještě nevydal ani ten úvod, ty vole, z toho ze včerejška. No taky ne. Má respekt, hajzo. Z tebe? Určitě ne. Ale z mého parasaura, víte co je, víte kdy... Do... Aha. Tak mi pádem na to pořád zůstal tím prvním, tady tímhle. Tarbíku. Má respekt z mýho parasaura ten. Debil. Kočil si Tarbíka. A můj parasaur je reálně tohle pravý zabiják. Kam tady je tolik Tarbíků? Come on. Mám takovou otázku na vás, jo? No. Já mám osobní plán. Chtěl bych si udělat, už jsem mimochodem na tom svém místě. A je to na úplně stejném místě, jako to měl pan Citrónek, jo? Když tam to místo, tak prostě to si vezmi. Takže já jsem se ho hrozně oblíbil. Já jsem o něm věděl už předtím. Ale přemýšlím, na jaký straně u toho jezírka si to udělat. Ty tam jdou takovýho vodopádu, jakoby. A nebo... No budu mít úplně nejvíc coolbaseku na světě, ale tady mám vole pod kostrou. Pod kostrou, jo? Jaký máš souřadnice? Žádný. Tak... Uvidíš všechny. Ne, já jenom chci vědět, kde bydlíš přibližně. Takže menší zhrnutí této epizody, ochočili jsme parasaura, udělali jsme si takovou prostě, dejme tomu takovou dočasnou tečovou bejsku, ve které jsme udělali už a i máme pec, máme tady i kovárnu, máme tady dejme tomu všechno, co je třeba, máme tady krásného parasaura a nejspíš v příští epizodě takto půjdeme na morelatopce, potom by sem v třetí epizodě bych nejradši ochočil nějakého masožravce, už konečně třeba raptora nebo něco takového a potom bych se vydal na jednu velkou emigraci, kde bych právě se snažil dorazit do toho červeného bodu, které vidíte na mapě. Teďka mi to ani chvíli, ten červený bod, tam bych se rád přestěhoval, protože tam je nádherný a jako lokace a já vím, bude to tam hodně těžký, ale prostě teďka zatím budeme tady a až budeme mít lepší věci, tak se vydáme do tamté lokace. Takže tohle je teda všechno, já doufám, že se vám toto video líbilo, pokud nezachat like, odvě a zvečer, niko žádné moje další video a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Takže hoši! Čus! Zdar!